Ahoj všem, zdraví vás Ondra Bačina z Tesláček TV a dnešní video bude o tom, že si uděláme konečně hloubkovou, podrobnou recenzi o Starlinku, který už nějakou dobu používám. Zakomponuju do toho taky vaše dotazy z Twitteru a z YouTube. Tak jdeme na to. Než ale začneme, tak by bylo dobrý si něco trošičku říct o tom, co vlastně Starlink je, protože ne úplně všichni to můžou vědět, takže pojďme si udělat takovou krátkou rekapitulaci. Starlink je společnost, která je vlastně pod SpaceX. Velmi pravděpodobně brzo se oddělí a bude takzvané IPO, bude na burzu, což mimochodem doporučím sledovat. Každopádně ten program celý je o tom, že se vystřeluje pomocí právě SpaceX, se vystřelujou stovky a do budoucna vlastně to budou tisíce satelitů, nebo dneska už jsou vlastně na oběžný dráze tisíce satelitů, který tvoří vlastně takovou celou síť komunikační, přes kterou je potom možný přes tu parabolu, kterou máte vy u sebe, komunikovat vlastně do vesmíru a přes to mít internet. Zatím ta komunikace probíhá tak, že SpaceX musí mít na Zemi, různě po Zemi vlastně body, které komunikují s těma satelitama a ta vaše parabola, vlastně, když komunikuje s tím satelitem, tak ten potom letí, ten signál vlastně letí zpátky na Zemi a pak putuje po Zemi vlastně tradičním způsobem k vám. Na tohleto je hrozně dobrý sledovat stránku, která se jmenuje starlink.sx. Na to se tady podíváme, ta vypadá takhle. Mimochodem docela jako velmi zatěžuje procesor, protože se to všechno počítá vlastně u vás lokálně, takže nedoporučuji pouštět z nějakých slabších počítačů nebo telefonů. Každopádně tady vidíte vlastně celou zeměkouli, z čehož je tady patrný jedna věc. Vidíte, že ono to tady hraničí se někde na nějaký rovnoběžce, no prostě nesahá to vlastně až úplně na póly, jo, ty Starlinky, ty budou až do budoucna vlastně potom se budou spouštět takový, který budou obíhat jinak než všechny ty ostatní, ale co je úplně nejdřív nutný udělat je, aby vlastně ty Starlinky mezi sebou začaly komunikovat laserem, právě protože vlastně tam v těch severních pólech není možný vlastně postavit tu stacionární stanici. Takže tady krásně vidíte tyhle ty oranžové body, tak to jsou právě ty body vlastně toho Starlinku, se kterýma ty satelity komunikují. Takže když si tady přiblížíme Česko, tak tady vidíte, že jeden je vlastně, nebo respektive dva body jsou v Německu a jeden je v Polsku, který jsou nám nejblíž. A tady vidíte vlastně ty satelity, s kterým tím bodem aktuálně ty satelity komunikují. Takže zrovna teď, jak tady natáčím to video, tak vlastně probíhá tady tenhle ten satelit, je přímo nad náma, vlastně nad Českem a komunikuje vlastně tady s tou německou stanicí. Teď už se začal komunikovat vlastně s tou stanicí v Polsku. Což mimochodem potom tam uvidíte dál vlastně v těch měřeních a v těch výsledcích, tak přesně ta chvíle, kdy přelítají ty satelity a nejsou třeba vidět, ta vaše parabola se přelaďuje na jiný satelit, a nebo ten satelit se přelaďuje z jednoho bodu vlastně fyzického na Zemi na druhý, tak vlastně to tam lítá, mění se latence, takže to je jenom jako k tomu. Jedna věc je vlastně fyzický pokrytí, to znamená, vidíte, že tady je někde Kyjev, takže vidíte, že vlastně technicky nám zasahuje ten Starlink až vlastně do Ruska, protože to až vlastně za Kyjev, je to tady Bělorusko, jo, tady vlastně celý Pobaltí je vlastně pokrytý, ale jedna věc je vlastně technický pokrytí, ale druhá věc je právě licenční pokrytí, protože Starlink musí mít vlastně v každý té zemi, kde začne poskytovat ten internet, tak musí mít jako místní licenci, což nemusí být, takže na tohleto pozor, že jenom tím, že vidíte, že to takhle jako technicky je možný ten satelit tam provozovat, nebo tu parabolu, tak to ještě neznamená, že to fyzicky je možný, aby to tam fungovalo.
Čili to by bylo jenom tak v kostce vlastně s tím, s těma, jak je udělání to pokrytí, jak to vlastně celý funguje. Jenom bych upozornil, že ty satelity s tím laserem už se začínají vypouštět, ty nový už to by to měly mít v sobě. Do budoucna se vlastně budou obměňovat, takže jakmile potom bude nějaký kritický bod těch satelitů, který budou mít v sobě ten laser, tak se zprovozní ta laserová komunikace a tam mimochodem bude umožňovat to, že vlastně vy tím laserem potom budete komunikovat vlastně ten váš paket, který vy pošlete na internet, tak bude putovat jako vesmírem. To znamená, že vy potom ve chvíli, kdy vy budete dávat dotaz třeba do Ameriky, tak místo toho, aby to jako teď vlastně letělo někam do Německa, tam to letělo na zem, tam to šlo nějakýma prostě kabelama, že jo, do Amsterdamu, tam potom prostě kabelem pod vodou, že jo, v moři do Ameriky, tak místo toho vlastně ty satelity mají v sobě routerovou technologii, která je schopná pochopit, kam ten paket směřuje a rozhodnou se, jestli půjde k zemi, protože vlastně už bude na čase přistát a vlastně jako jít lokálně, a nebo jestli bude pokračovat. A to bude ta obrovská výhoda a v tu chvíli vlastně se ten Starlink stane rychlejší pro nás, třeba pro Evropany, rychlejší komunikací do Ameriky než ta tradiční kabelová metoda, protože vlastně ta komunikace bude vzduchem, bude vlastně vákuem, takže ten signál bude putovat daleko rychlejc než jakýmkoliv vlastně kabelem, které prostě, samozřejmě se různě kroutí a tak dál. Čili to by bylo opravdu takhle úplně základ na začátek. Teď se pojďme pobavit o tom, že jedna z nejčastějších otázek je, pro koho je to vlastně určený. Jo? Hodně často píšete prostě, já tady mám UPCčko za pár stovek, prostě na co mám platit šílený prachy za tenhle ten nesmysl. Důležitý je si uvědomit, že pokrytí toho Starlinku je po celý zeměkouli, teď teda ještě jakoby oříznutý ty vršky, ale do budoucna vlastně to bude úplně celá zeměkoule, takže jedním systémem pokrytá celá zeměkoule, bez drátů, bez jakýkoliv závislosti vlastně na. Měsíční poplatek je dneska poměrně vysoký na naše poměry, je to nějaký 2500, k tomu se ještě dostaneme, ale bude určitě do budoucna klesat. S tím, jak bude růst počet uživatelů, tak určitě bude klesat. Rozhodně to ale není vhodný pro velmi hustě zalizněné oblasti, jako jsou třeba města, metropole, ty samozřejmě mají taky oproti tomu, právě kvůli tomu, že tam je velká hustota, tak se vyplatí natáhnout optický kabely, takže tam vlastně ten optický internet bude vždycky rychlejší a lepší a levnější než ten Starlink. Naopak, pokud by všichni ve městě začali používat ten Starlink, tak dojde vlastně přehlcení těch pár satelitů, který vlastně letějí zrovna nahoře, který by museli vyřizovat ty požadavky vlastně těch lidí ze spoda, takže to vůbec na to není vhodný. To, co je jako strašně důležitý, ale opravdu si uvědomit, že je to opravdu vhodný pro totálně odříznutý oblasti v podstatě od všeho, protože pokud byste například použili nějaký zdroj napájení, jo, jako je třeba tady EcoFlow, který mám já, na který mimochodem jsem dělal tady reklamu s nějakým vlastně kódem pro vás 8% sleva, pokud by vás zajímalo, tak ty mají takovýhle produkty, z kterého vlastně vy to můžete provozovat, takže vyjedete kamkoliv, kde není vůbec nic a přes tohleto EcoFlow vlastně můžete jet normálně pracovat úplně bez problému. No teď se dostáváme k další otázce, kterou dost často taky slyším a v podstatě je důležitý to jakoby zodpovědět, proč jsem si to pořídil. Já bydlím vlastně v malý vesnici poblíž Berouna, kde mám prostě strašně špatný internet. Tady vidíte vlastně moje výsledky jako internetu, který tady dost často jsem měl. Mám tady vlastně dva poskytovatele, jeden je Starnet a druhý je vlastně Telenor. Jak se říká, jeden lepší než druhý, nebo jeden horší než druhý. Každopádně ty výsledky vlastně toho internetu tady byly katastrofální, speciálně s tím, jak se rozjel vlastně covid a všichni se přesunuli na home office, tak vlastně to šlo úplně do kytek a já jsem si opravdu musel pořídit ty internety dva
A vlastně já tím, že se živím YouTube a tohle je vlastně můj primární příjem a dělám živý vysílání vlastně každý úterý od 8, tak prostě ten internet je pro mě mega důležitý. Takže nejenom, že jsem si pořídil ty internety dva, aby jsem aspoň trošku jako eliminoval ten problém, ale vlastně mám tady od mých bývalých kolegů vlastně z Dellu, Dell EMC dneska, kde jsem pracoval, tak mám takovou velmi zajímavou krabičku, která je ve spolupráci s VMwarem, která se jmenuje SD-WAN. A tahle ta chytrá krabička vlastně umí to, že umí sloučit jako více internetů dohromady a i když jako nejsou úplně dobrý, tak z nich udělat jeden dobrý internet. Což zase vidíte tady na těchto těch grafech. Nicméně ve chvíli, kdy potom třeba tady, což se přesně stalo v průběhu živého vysílání, tady byla bouřka, prostě hrozně špatný počasí a obě ty Wi-Fi, vlastně, co mám, tak šly vlastně do kytek a mě se přerušil prostě stream. Takže potřebuju vlastně to nějakým způsobem pokrýt další vlastně připojení, který mi eliminuje jakýkoliv problémy, které by mohly být po cestě. No a další samozřejmě důvod je to, že mám kanál, který se věnuje Tesle, věnuje se věce kolem Ilona Maska, tak kdo jiný by si to měl pořídit než já, že jo, aby jsem to právě pro vás taky otestoval. Takže to je k tomu, proč jsem si to vlastně pořídil. Teď se dostáváme k další otázce, vlastně jak to vůbec objednat. Určitě bych doporučil vlíst na stránky starlink.com, kde právě tady hned na začátku máte, jak to objednat. Tady zadáte adresu a dáte si order now a ono to právě prověří, jestli vlastně ta vaše adresa je, jako je tam kontrakt, government kontrakt na to, aby to vůbec šlo, jestli tam je pokrytí a tak dál. Takže to je první krok, jinak tady se můžete podívat, jak to vlastně vypadá. Každopádně je důležitý upozornit to, že potom, když to objednáte, tak vám přijde takovýhle jako potvrzení objednávky, kde vidíte vlastně, co si vůbec objednáváte, co tam je v tom za kabely a tak dále, ale důležitý je: děkujeme vám za participaci na Starlink beta programu, jo, prosím vás, těch satelitů není ještě finální množství, to znamená, že opravdu oni tady píšou, můžete očekávat rozdílné rychlosti, ať už vlastně stahování uploadu, tak vlastně latence, a to je přesně proto, že jak těch satelitů je málo, jak to tam letí vlastně po té obloze a teď se to různě přelaďuje, tak to různě vypadává, prostě snižuje se rychlost a tak dál, takže je to beta program, není to finální, takže tady bych jako první takovej jako spoiler alert, že prostě není to určitě vhodný na to zatím, aby to bylo vaše jediný připojení, jo? Protože prostě očekávejte, že budete mít výpadky, když třeba jsou pořád jako menší a menší, ale tohle je důležitý si říct. Kolik to stojí? Další jako častá otázka. Připravte si jako počáteční investice, je nějakých 15 000 korun zhruba z daní, je tam v tom vlastně to hardwareové zařízení, který vám přijde poštou, je tam v tom vlastně taky záloha v podstatě, kterou zaplatíte ze začátku, jo, při té rezervaci, při té objednávce, tak zaplatit zálohu, což je v podstatě záloha na první měsíc používání, je to těch $99, což je nějakých 2,5 000 měsíčně podle kurzu, jo, tak to je vlastně to, co budete platit měsíčně za ten internet, tak je ta první vlastně záloha pro to objednání. Pak vám to dorazí, unboxing, ten se podíváte tady, na to jsem dělal už speciální video, takže tím se nebudeme teďkon zabývat. Pak když to rozbalíme, tak nastupuje instalace a instalaci tu jsem podrobně natáčel, takže na tu se jdeme podívat. Mám tady připravený setup EcoFlow, z kterého pojedu. Tady úplně jednoduše. Máte jít ven z baráku, vyndat ten satelit, namířit vůči obloze, zapnout tady ten černý, to je tady, ten bílej, to je sem. To znamená, to je tenhle ten internet, nebo jakoby Wi-Fi router to bude patrně, že jo. A pak se připojit přes mobil, nebo asi doufám, že i přes počítač to vyzkoušíme, na tuhle tu Wi-Finu a tím se dostaneme na net. Takže jdeme to otestovat. Takhle mám tady nastavený ten dish vůči obloze. Tak uvidíme, jak to bude fungovat. Jdu si pro notebook a zkusíme, co to bude dělat. Tak, tohle si strčíme do toho EcoFlow.
A teďkon, co bude dělat ten satelit, tak si zapneme šťávu. Tak, teď už by tam měla jít do toho šťáva, jo. Už se mi to tady rozblikalo. Už to tady má nějakou spotřebu. Tamhle se to rozblikalo. Tady je napsáno, že na to nemám šahat, že by si to mělo samo upravit. Každopádně tady se zkusíme připojit, jestli to uvidí tu Wi-Fi. A hele, jo, už se to nastavuje. OK. Dobře. Tak to vypadá, že to budu muset opravdu udělat přes tu aplikaci teda. Že to nejde přes počítač. OK, tak to musíme tady. Hodíme Starlink. Starlink odlepujeme connect device. OK. Startup, setup, plug it in, jasně. Volit connect to open Wi-Fi settings. Tak ten Wi-Fi se nám nějak neobjevuje. Jo, hele, už to tady něco. Starlink tady. Starlink. OK. A takhle. Tak. Takže dokonce to butuje. Searching. Jo, takhle. 12 hodin, jo. Tři hodiny, to asi nebudu mít dostatek času. Hele, online. Ty kráso, tak to je hustý. Akorát nevím, proč nejde ten router, proč nejde otestovat. Tady bych jenom chtěl upozornit, že opravdu je mobilní aplikace, je vlastně ta alfa a omega celého toho Starlinku. Dává to smysl, protože opravdu ten Starlink je primárně určený pro země třeba třetího světa, kde ještě není rozšířená třeba ani kolikrát elektrika a internet už tím pádem vůbec ne, ale třeba mobily tam už vlastně začínají mít, čili je jasný, že primární komunikace je vlastně ten mobil, jo, z počítače vlastně toho moc neuděláte. Každopádně, co se týká vlastně té mobilní aplikace, tak pojďme se na to podívat. Když si to otevřem, tak vlastně první, co můžete se tady podívat, tak je kontrola takzvaného visibility. Jo? To znamená, tohle to je funkce, která monitoruje po dobu 12 hodin. Takže když to zapojíte, tak to nebude funkční, budete muset počkat 12 hodin, aby to jako změřilo vlastně to okolí a pak vám to ukáže, jak to vlastně vypadá. Druhý je měření jako statistiky, to zná, tam vidíte, jakou máte latenci, jaký jsou výpadky, i vám to píše, co byl důvod třeba těch posledních výpadků, píše vám to vlastně rychlosti, zatížení a tak dál. Ten třetí knoflík je vlastně rychlost, kde se vám spustí měření rychlosti, kde je zajímavě teďkon udělaný to, že vidíte rozdílnou rychlost, jakou to naměří na tom routeru a pak vidíte rychlost, kterou máte na mobilu. Čili to je zase super pro nějaký troubleshooting ve chvíli, kdy vám třeba ten mobil jako se zdá pomalej nebo že to připojení není tak rychlý. Jako přesně třeba tady v tomhletom případě, který tady vidíte, tak je jasný, že ten důvod je vlastně, že protože jsem dál vlastně od toho Starlinku, tak je to připojený přes 24 GHz, což je vlastně pásmo, který není vhodný na ty vyšší rychlosti. Lepší je vlastně mít to na tom 5 GHz pásmu, což bych doporučil, třeba tam je možný si oddělit jako ty pásma mezi sebou. Což je přesně tady v té
záložce vlastně settings, kde se to dá vlastně nastavit. Asi to nejdůležitější, co vlastně v té záložce settings potom je, tak je vlastně ten stow a unstow. To znamená, to je to, že vlastně se vám to složí ten satelit motorově, tam je motorek, který vlastně ho složí, zaeretuje a pak zase unstow to zase rozloží a vlastně bude, je připravený na tu, na to zachytávání. Tohle dělejte vždycky, když to chcete někam přesouvat, aby náhodou jste nerozbili ten motorek a něco se s tím nestalo. Hrozně důležitá informace je, že k tomuhle nepotřebujete ten login do toho Starlinku, jo? To znamená, že když to třeba půjčíte nějakému známému, který by si to chtěl vyzkoušet, tak to vlastně stounete, dáte mu to, on tím, že to zapojí do elektriky, tak se to unstoune, tak se to vlastně jako postaví a potom, když vám to chce vrátit, tak přes tu mobilní aplikaci nemusí mít vlastně login a dokáže to vlastně taky zase složit, takže to je dobrá informace. Teďkon jenom takový krátká vsuvka, že po nějaký době, co jsem to jako použil asi po měsíci, tak jsem napsal vlastně článek do lupa.cz, který můžete vidět tady, zase dole pod videem bude odkaz, kdybyste si chtěli přečíst. Takže tady jsem popisoval vlastně nějaké moje první zkušenosti. Bohužel to bylo vlastně v době, respektive bylo to po víkendu, kdy byly nějaký sluneční bouře a ten internet opravdu jako brutálně vypadával, takže ten článek vlastně díky tomu nedopadl úplně dobře. Nicméně vlastně tady, jak jste už viděli, tak tady to je ten důvod vlastně, proč jsem do toho šel. Tady jsou ty moje dva internety. No a tady na tom obrázku taky vidíte vlastně, jak brutálně jako výpadky vlastně byly toho Starlinku a jsou tam vidět ty šedivý místa, kde právě nebyla připojení vlastně vůbec, jo, takže to bylo v době té bouře. No a teď se přesuneme zase ještě víc na ty otázky a odpovědi. Instalace a montáž, to je dost častá taky otázka, takže co se týká vlastně instalace a montáže, tak důležitá první jako informace je, že to má pevný kabel, který vlastně nejde oddělat, který má 30 metrů, jo, ten kabel, což samozřejmě je důležitá informace potom pro ty, kdo si to chcete někam namontovávat, tak samozřejmě potom musíte ten kabel protahovávat celou cestou. Ten průměr vlastně toho od středu k těm dírám je 30 cm, mezi těma nohama je 51 cm, pokud byste si to někdo chtěli někde měřit, montovat a podobně. Každopádně důležitý zase bych upozornil, když vlezeme na shop na tom Starlinku, tak tady vidíte, že jsou tady zase možnosti dokoupit si jiný typy instalací. Jo? Takže zaprvé je tady možný udělat průchodky, si koupit speciálně vlastně proto, abyste mohli protahávat ten kabel, jak vlastně tady nějakou prostě sádrokartonem nebo něco, tak vlastně nějakou zděnou zdí. Tohle je docela důležitý potom úchyt na trubkový, jako anténový úchyty, takže tady je potom tato redukce, která umožní vám to, ten Starlink dát na nějaký trubky. A pak je tady tato zajímavá věcička, což je v podstatě krabice na ten kabel, která má nějaký IPčko s krytí proti vodě, kde to umožňuje vlastně ten kabel do toho schovat a přivést tam kabel vlastně vodněku. Čili tohle je dobrý vlastně bod nebo dobrá možnost, jak vyřešit právě to, že ten kabel prostě je k tomu napevno přidělaný, ale vy si potřebujete protáhnout barákem, nebo třeba už máte, což je třeba můj případ, nataženou kabeláž prostě v baráku a potřebovali byste to nějakým způsobem spojit, vyřešit, tak tady máte takovouhle krabičku, která umožňuje vlastně do toho ten kabel schovat a udělat tam vlastně to spojení. A je k tomu potom možný si dokoupit takovouhle úchytku, vlastně, která se přidělá ze zhora k této krabičce a vlastně tím pádem se na to může ten Starlink uchytit. Rychlost a latence. Tak tady se můžete podívat na různé záznamy vlastně z toho, když jsem měřil ty rychlosti na tom, ať už vlastně přímo na té aplikaci nebo potom z toho mýho zařízení, z těch sloučených vlastně internetů. Jednoznačně je vidět, že to opravdu je schopný downloadu až prostě někde ke 300 megabitům. Upload já jsem naměřil něco kolem 20, maximálně 30. Co se týče latence, tak nejnižší asi 18 milisekund, největší prostě to bylo až do kosmu, že samozřejmě ve chvíli se to přelaďovalo, ale někde se to pohybuje v průměru kolem těch 40 milisekund zatím. Jo? Tohle to jsou údaje, které se rozhodně do budoucna budou zlepšovat.
Výpadky. Další častý dotaz, takže je důležitý znova jenom si uvědomit, že pokaždý, když se vlastně přelaďují ty satelity, tak může dojít k výpadku, minimálně ke snížení vlastně výkonu toho satelitu nebo toho připojení. Ta sluneční bouře, ta teda jako to byl brutál, to prostě vypadávalo úplně brutálně. Co se týče sněhu a deště, tak to jsem měl taky jako takový dotazy na Twitteru, jak to má na to vliv, tak tady vidíte, že jsem ukazoval vlastně ve chvíli, kdy tady opravdu bylo strašně špatný počasí, byla celá obloha zadělaná vlastně mrakama a pršelo, tak to na to nemělo vůbec žádný vliv, protože to pracuje na jiný vlastně vlnový délce, než jakoby nějak kapky vody a mraky tomu nějak vadily. Přenositelnost. Takže tohle je strašně důležitá informace a hrozně důležitý dotaz, vlastně, který taky často mívám. Takže prosím vás, ověřil jsem si, kde můžete vidět, tady jsme jeli na nějaký výlet do Detěnic, kde jsem vyzkoušel právě s tím EcoFlow vlastně to celý zapojit, zprovoznit a opravdu je to geofencovaný, nerozchodil jsem to prostě mimo tu zaregistrovanou lokalitu. Naštěstí vlastně Starlink udělal přímo vlastně v tom softwaru, přímo vlastně na té webové stránce. Tady vlastně vidíte ten, když se přihlásíte do toho Starlinku, tak tohle je vlastně moje rozhraní, kde tady vidíte vaše lokalita a vidíte vlastně v mapě, kde je to teď zaregistrovaný. A když chcete to přeregistrovat, tak dáte Change Location Settings a teď vlastně vy můžete tady změnit vlastně lokalitu někam jinam, kde potřebujete a potom vlastně dát update lokality, anebo můžete si zadat takhle adresu a dát updateovat. Jenom bych chtěl upozornit, že bohužel to vyhledává jenom ulice, neumí to vyhledávat zatím města, takže já jsem to třeba potom půjčoval, což uvidíte na závěr vlastně rozhovor s mým patronem Pavlem Konířem, který je z Větrného Jeníkova. Takže když si tady dáme Větrný Jeníkov, tak vidíte, že to vůbec nenajde. Jo, pokud bych tady dal třeba Pelhřimov, jo, tak to najde Pelhřimovskou v Jihlavě, prostě to najde ulice, neumí to vyhledávat města, takže jenom na to pozor, tam je potom lepší to vlastně udělat normálně píchnutím do mapy a prostě jakoby dát updateovat adresu podle toho, kde píchnete do té mapy. Ve chvíli, kdy tu přeregistraci uděláte, tak potom po chvíli vlastně přestane fungovat ten internet u vás tam, kde jste teď. A následně, když to zabalíte, že jo, převezete, vybalíte, nainstalujete a rozchodíte, tak jenom upozorňuji, že tak 20 minut trvá, než se vlastně jako přeregistruje ta adresa, než se to všechno jako vyladí, nastaví, najde, takže jako chce to trpělivost opravdu, než se to všechno rozběhne. Další častý dotaz je spotřeba. Kolik to má spotřebu? Já zase díky vlastně EcoFlow můžu říct, protože jsem to měřil, vlastně tam to ukazuje, že jo, rovnou. Takže když je teplý počasí, tak je to nějakých 40 až 60 W. Ve chvíli, když je potom zima, tak to může být až 100 W. A je to proto, že nahoře na té desce je vlastně, jsou nějaký obvody nebo prostě jakoby topná spirála, která trošku přihřívá vlastně tu parabolu. Je to kvůli tomu, aby kdyby to zapadalo sněhem, tak aby vlastně se to bylo schopné samo vlastně čistit a roztávat. Tady bych chtěl jenom upozornit na to, že jako to milujou kočky, protože tím, jak se to zahřívá, tak samozřejmě jim je potom teplo, jak tady vidíte na této fotce vlastně z Twitteru. Ale naštěstí u nás vlastně je díky tomu, jako díky naší poloze a lokalitě, ta parabola trošku jako nakloněná, oni tím pádem jako na tom se asi neudržejí, takže já naštěstí musím zaklepat, jsem se s tím ještě nesetkal, každopádně bude to docela dobrá zajímavá výzva do budoucna, co s tím, jako ve chvíli na tom budou spát kočky. No, takže to by bylo za mě asi jako všechno a teď se pojďme přesunout teda na testování Pavla Koníře z Větrního Jeníkova, kterýmu jsem to vlastně na den půjčil, který pracuje vlastně v IT, má firmu na vývoj softwaru a ten to poměrně brutálně otestoval, takže pojďme se podívat na jeho výsledky. Ahoj Pavle, můj producent Pavel Konýř měl tu příležitost teď otestovat pár hodin Starlink, viď? Přesně tak.
Ty vlastně se zabýváš IT, děláš programování a takovéhle věci, jo, takže... Jo, jsem ajťák, takže jsem to musel vyzkoušet. Přesně tak, ale hlavně vlastně teda si trošku to zatestoval, tak řekni, jaký byl výsledek. Prvu to bylo takový rozpačitý, protože se to nechtělo připojit. Aha. Problém byl v našem dvorku, jo. Protože se to nezdá, ale ten výhled potřebuje ten přijímač trošku otevřenější a já jsem si myslel, že mu bude stačit jak kdyby komín nahoru a on se potřeboval podívat víc na sever, pak jsem zjistil. No, jasně, no. Tak jsem to pak přenesl před barák. Protáhnul jsem kabel až do pracovny, ještě, že to má dlouhý kabel, škoda, že se nedá odpojit. No, to taky vnímám. Protože když jsem to dával na dvorek, tak jsem to potřeboval protáhnout vlastně do patra oknem. Mm-hmm. A musel jsem si hodit dolů provázek, abych si vytáhnul kablík nahoru. Kabel. Kdyby to bylo obráceně, tak ten kablík prostě hodím dolů naopak, že jo? Tak mohl si hodit ten satelit, ale ten by to asi nepřežil. No, to by nedopadlo dobře, to bys nechtěl asi. Já si myslím, a že by ho dole někdo chytal, tyjo, to by taky nemusel přežít on. Hele, já si myslím, já jsem byl doma sám. Jo, jasný. Ne. Ale já si myslím, že pro mě by to bylo zajímavé se podívat dovnitř, do útrob toho. No, to mě pro mě taky teda, ale... Ale jasný, takhle ne. Destrukčním způsobem asi by to nebylo to pravý ořechový. No, protože by mě zajímalo, jestli pod tím je vlastně jako asi jo, že jo, asi je tam pod tím parabola, že nahoře tam bude, je to... Tam bude 100% parabola, ono to má i tvar paraboly ze spoda a na vršku bude jenom to topení vlastně. Jako deska, něco, která bude, nevím, jestli je vyhřívaná deska, nebo jestli se vyhřívá od spoda vlastně celý ten prostor. To bychom se museli podívat, hodit to z okna. No a jak teda dopadlo to testování? No... Překvapivě docela vysoký rychlosti jsem zaznamenal. Kolem 300 megabit za vteřinu download jsem tam párkrát viděl a jinak průměr od těch 180 do 250 megabit download. To je v podstatě to, co vidím i já. No. Byly i horší časy nebo horší výkony. Je vidět, že je to ještě celkem... Tady v Evropě raného stádia. No, to je prostě, jak přelítají ty satelity, no. Přesně. Já to vlastně v tom monitorovacím nástroji, to tam vidím, prostě ty v podstatě pravidelné díry, jako, jo. Jo, takže... to jsem se díval. Ta aplikace na to je potřeba, aby člověk věděl, co to dělá. Jinak i bez té aplikace bych to jenom zapnul a připojil se na Wi-Fi, která byla od tebe nakonfigurovaná a mělo by to frčet. Mm-hmm. Ale člověk, když to pak potřebuje sklopit ještě, tak tu aplikaci potřebuje. Jo, to je pravda vlastně, no. Že ty bys vlastně jinak tu aplikaci... Nezaaretuješ to. No. A co se týče těch rychlostí, tak uploadové rychlosti maximálně kolem 40 megabit jsem zaznamenal. A to je zajímavý, protože to já jsem nikdy neviděl. Teda u mě bylo vždycky maximum kolem 20, jako to je zajímavý. Jako, no. A to byly takové špičky, jako ten průměr je kolem těch 18-24, něco mezi tím. A latence? Latence, ta mě překvapila, ta je, řekl bych, na satelitní připojení strašně nízká. Tam je kolem těch 50 milisekund, někdy je to míň, někdy víc, ale to je zase tím, jak přelítávají ty satelity, takže až se vytvoří ten raster satelitu, tak jak Musk by chtěl. A ještě ke všemu, že umí ty lasery. Udělá ty optický pojítka. Přesně, no. A víc asi bodů na zemi, na který by se to připojovalo, potom ještě jako konektivitu, tak si myslím, že ta latence může klesnout k nějakým 25 milisekundám úplně s přehledem. Ne-li míň. Potom. Já si taky myslím, že by se mohl dostat jako kolem 20 a to by bylo jako, to jako by ohrozil teda hodně. Jako. Na hraní her to ještě není. Těch 50 milisekund si myslím, že je ještě docela dost a ono je to takový dost kolísavý. Bylo to vidět, já jsem to používal skoro ten půl den, pracovně jsem to zkoušel, při své práci nějaký videohovor přesto proběhl, což ten běžel úplně bez problémů. Ale
občas se stávalo, když jsem třeba šel na internet, tak jsem měl chvilkama pocit, že jsem v nějakým roce 2000, kdy prostě, ale to je určitě tím nevyváženým výkonem. A ty stránky v dnešní době jsou udělané tak, že je tam hodně pod requestů. Že oni očekávají jako rychlej internet. Přesně tak. Ty stránky očekávají výkonnější připojení, ale tady tohle, když zakolísá, tak prostě člověk vidí, jak pomalu se dotahují jednotlivý bloky do té stránky a není to zas tak komfortní. Pak přiletí další satelit a vylítne to na těch 250 megabit a stránka je na lusknutí stažená. Hele, a co to, co IP adresa, zkoušel jsi nějak třeba, jak se stvářil na internetu? Díval jsem se, teďka z hlavy nevím, ale myslím, že to bylo nějaká pražská IPina dokonce. Fakt? Nevím to jistě, mám udělaný screenshot. Aha. Ta IPina 100% není statická, nebo je tam nějaký NAT určitě. Neskoušel jsem jako zvenku se na to pinknout nebo dostat. Protože bych tam... Ale jako třeba i vysílání teda tím pádem, jakoby v podstatě třeba Netflix by ti šel český teda, jo? Asi jo, Netflix jsem neskoušel. To je zajímavý, Ty jsi to zkoušel nějak? No, ale je pravda, že já myslím, že jo, a mně se to tvářilo jako, že jsem z Německa právě. Já se podívám schválně. Teď jsi mi dal brouka do hlavy. Nevím, možná to mám v počítači jenom. Mm-hmm. Ale mám pocit, že jsem tam viděl Prahu nebo Berlín. Jedno z toho. No Berlín právě, protože ten bot je v Berlíně, tak to by jako odpovídal právě jas. Já jsem myslel, že jsem tam viděl Berlín, ale tak je možný taky, že podívám to změnili. Podívám se. Ale každopádně možný... jako sít se to hlásí Google Fi teda, tomu mýmu vlastně virtuálnímu manažerovi, tomu SD-vanu. Že když jsem dělal test na speed testu, tak je tam provider SpaceX Services INC. Mhm. Takže už ty IPiny jsou očividně zaregistrovaný pod SpaceX někde. Jo. Takže možná, že teď, až to doma zase rozchodím, tak možná, že už se mi to z toho Google zase přeregistruje jako na SpaceX. Mm. Je to možný. Protože když jsem to poprvé zapnul, tak tam bylo normálně Starlink, se tam napsalo, ale potom, jak jsem to zkoušel někam odvíst to zase přivíst, tak pak, když jsem to zapnul, tak už se tam od té doby píše Google Fi. Jo. Jinak jak jsi mi to dal, tak já jsem nemusel nastavovat vlastně nic. To, jak jsi to nasměroval na nějaký náš region, kam jsi mi to dovez, tak... Ten geofencing jsem vlastně přesunul, no. Jo, tak mu to stačilo, ta hrubost, nevím, kam ty jsi to dal. Já jsem to dal doprostřed Jeníkova. Tak já jsem uprostřed Jeníkova, Já jsem si to totiž jako trošku jako myslel, takže, nebo otázka, pamatoval. Otázka je, ale jaký rádius tam prej ten mají. Rádius je asi 50 kilometrů, takže... No, jako... tak to by mělo fungovat i tady na Vystrkově. Teoreticky by to mělo fungovat i tady, no, přesně tak, no. Ale každopádně to byl právě ten důvod, proč to ze začátku nešlo, protože ono tak 20 minut trvá, než se přeregistruje ta adresa. Jo, to asi jo, protože mně se to asi dvakrát chytlo na tom dvorku, ale to bylo na 1-2 minutky a zase to chcíplo. Tak jsem to přenesl ven, před barák, a tam to naskočilo fakt na ten první boot, do minuty to bylo zaregistrovaný a už to frčelo. No a takže jako dokážeš si představit to teďkon mít jako hlavní připojení? Jako hlavní připojení bych to asi teďka ještě nechtěl mít, ale jako rezervu jo, až na ty finance. No. Jako rezervní připojení za tu cenu k to, měsíčně to bych asi nedal, i když no jako připojení potřebuju. Jako jednotlivec, jo, ale když jsi jako firma, tak ty peníze nejsou zase jakoby úplně... Pro firmu, jasný, ale i tak jako rezervní připojení můžu mít teďka LTEčko, levnějc. Jasně, pokud samozřejmě nebude nějaká katastrofa, něco se nestane s LTE. Jo, tak mně se na tomhle tom jako líbí, že je to totálně nezávislý. Super, prostě. super nápad by mohl být v lokalitě, kde není pořádně žádný provider.
tak pět domácností společně, ten no. výkon by na to mohl být dostačující. A myslím si, že pak to vychází pěkně 500 na jednoho, na jednu domácnost a dalo by se to. No, to je ono, to je pravda. Jako alternativa jako pro nějaký 3, 4, 5 sousedů. Jo, to souhlas, no. To souhlas, to je jakoby docela rozumný, no. A nebo samozřejmě někdo, kdo je úplně v nějaký samotě, prostě, kde a nebo, jako nemá a nebo vůbec pokud, nic, pokud, jo. Pokud máš víc nemovitostí, tak na chatu, do lesa, tohle to pojede i v lese, pokud tam bude mít dostatečný výhled. Speciálně vlastně teďko, jak oni dovolili, protože to dřív taky nešlo, to je jako novinka, že přesně, dovolili přeregistraci té adresy. A takže to tím pádem jako mít to doma, pak třeba jedeš na chatu, přeregistruješ si to na chatu. Pro mě právě je to třeba jako mega důležitý na tu Ukrajinu, že jo? Prostě, přesně, jo. A nebo když máš karaván, tak na dovolenou. Jasně. No, to je pak úplná pecka. Přesně, jako takový připojení jako asi po celé Evropě jen tak si neuděláš, který si můžeš převážet. Po celém světě. Nebo po celém světě. Tak nebudeš karavany vjezdit mimo. No ale tak třeba, tak můžeš třeba, že jo, Rusko nebo to a tam už bys neměl roaming, že jo, takže... To je pravda a tohle by tam jelo. No, zřejmě. No, nevím, ale tam ta pozemní stanice právě, to je jediný, co jsem zvědavý na tu Ukrajinu, jestli tam to půjde. Protože vlastně ono zatím, že jo, když to nemá ty pojítka, tak vlastně zatím potřebuje vlastně tu pozemní stanici. A to se obávám, že může být ten kámen úrazu, že to zatím na tu Ukrajinu nepůjde. No. To je možný. Jo, že zatím to půjde třeba po Polsko oni nebo teďka, to. Oni teďka ty družice komunikují s tou pozemní stanicí napřímo. Ne mezi sebou, že by dělali hopy. Ano, protože nemají to optiku. No. No dobře, no tak hele, díky moc za testování, no. Já díky za možnost si to vyzkoušet. OK, ať ti to proudí. Díky. No, takže děkuju vám všem moc za vaši pozornost, děkuju moc Pavlovi za to, že to otestoval, který je můj vlastně producent tohohle kanálu. A vám bych jenom řekl, že na závěr se můžete těšit ještě na pokračování, kdy jsem to s mým kamarádem otestoval vlastně na jejich Fata Morgáně, což je takový produkt pro vlastně augmentovanou a virtuální realitu, kde jsme to otestovali vlastně v prostředí jakoby zásahu hasičů, kdy vlastně jeden hasicí stroj, nebo jedni hasiči vlastně vyrazili na místo jako katastrofy, jakoby. A na druhé straně bylo jako velín, který se vlastně díky tomu mohli koukat, co se tam děje. A celý to bylo vlastně přenášený těma satelitama z jednoho místa, vlastně to byl jejich, toho Pocket Virtual, a druhá ta parabola byla moje. Takže to se můžete těšit potom na zajímavý video vlastně z tohohle měření, nebo respektive z týhletý události. Takže já bych vám tímhletím chtěl ještě jednou poděkovat za vaši pozornost, že jste to vydrželi až sem. Pokud se líbilo video, tak určitě dejte like, případně se těším na vaše komentáře z vašeho používání. Pokud se vám líbí to, co dělám a chtěli byste mě podpořit finančně, tak nejlepší cesta je buď to přes Patreon nebo přímo na účet, který najdete na webu tesláček.tv. Ještě jednou děkuju za vaši pozornost a ať vám to proudí.